Cykloběž u Futura. Dneska to je na programu. Myslím, že to rada předkládá v negativním stanovisku neodkupovat. Náš klub je také pro. Jednak cena navrhovaná je docela vysoká na stáří té věže, jednak je postavená na špatném místě, takže asi není naší povinností sanovat tyhle ty věci. Byla to věc podnikatelského záměru, i když bohulibého, ale ne úplně asi v představách investora naplněného. Obávám se, že ne. Cyklověže jsou fajn a jsou potřeba, ale nejsem si jist, že zrovna u toho Carrefouru, protože tam teda většina lidí jezdí na nákup autem a aby tam někdo jel na kole, to je spíš do kina. Bylo by lépe, kdyby to koupil Carrefour, který to teda nechce v podstatě, protože asi taky vidí, že to využití by nebylo dostatečné. Takže město by mělo podporovat cyklověže a cyklistiku a tuto dopravu po městě, ale obávám se, že tohle místo není optimální. Náš zastupitelský klub k tomuto problému cyklověží se staví část zastupitelů příznivě, část zastupitelů nikoliv. Někomu se zdá, že ta cyklověž je málo využívaná, někomu se zdá drahá, někdo chce využít do 2 milionovou dotaci od Královéhradeckého kraje a proto náš klub bude hlasovat až přímo na zastupitelstvu podle svého uvážení a ve prospěch občanů. My ten odkup nepodpoříme, takže máme stejný názor jako vlastně odbor majetku nebo komise pro dopravu. Je to z toho důvodu, že tam ta věž je nevyužitá a tak, jak je ten odkup položen, tak by tam vlastně měla zůstat. Takže město by koupilo něco, o čem už teď dopředu víme, že nefunguje a že nebude využitý. Takhle je to jednoduchý. Tak musím říct, že odkoupení cyklověže u Futura je podle našeho názoru dobrým krokem, protože cena věže, která se nyní pohybuje kolem 15 milionů korun, tak po posledním jednání s Aspirou ta nabídka je za 5 milionů korun, z čehož bychom mohli ještě uplatnit dotaci z kraje 2 miliony korun. A měli bychom počátek systému, který je podpořen vlastně studií, která v oblasti cyklodopravy byla pro město zpracována. Podotýkám, že určitě toto není nejfrekventovanější místo, kde by ta věž mohla být umístěna. Jaksi nejlepší místo je na Riegerově náměstí, následně potom třeba u zimního stadionu, u fakultní nemocnice. Ale toto všechno je začleněno do projektu a rádi bychom potom požádali o dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj, která bude na tento rok také vypsána.